Ahoj, jsem Anna Marie Kohutová a chtěla bych vám představit knížku České pohádky, kterou jsem ilustrovala. Kniha obsahuje klasické české pohádky Boženy Němcové a Karla Jaromíra Erbena, jako například o 12 měsíčkách, 7 krkavců nebo Dlouhý, široký a bystrozraký. Pohádky začaly původně vznikat jako moje bakalářská práce. Byly sice ilustrovány už mnohokrát, ale všimla jsem si, že většina těchto knih je již staršího vydání a pro dnešní generaci už nemusí být tak atraktivní. A tak jsem si řekla, že bych je chtěla zkusit podat novým a snad svěžím pohledem. V knize se střídají velké atmosférické výjevy s menšími ilustracemi na bílém pozadí, které dotvářejí děj. Pozorovatel tak například může s hlavním hrdinou bloudit v lese nebo hledat ztracené postavy v rozbouřené krajině. Tím se kniha stává interaktivnější. Přišla by mi škoda, kdyby tyhle klasické texty začaly padat v zapomnění, protože si myslím, že i dnešnímu čtenáři mají stále co nabídnout.